schválila 7% limit na jejich používání, z toho 10% po 10% náhrady fosilních biopaliv do roku 2020, což znamená, že v České republice je prostor na další zvýšení prodeje spotřeby bionafty v řádu 25%. Takže určitě z tohoto pohledu má řepka a její pěstování perspektivu. A co se týče Prejovu samotného, tak my jsme minule informovali o tom, že stavíme rafinerii na jedný olej, budeme ji otvírat 23.6. tohoto roku, kdy zahajujeme výrobu. Ta kapacita je 33 000 tun jedlého oleje ročně, takže stáváme se nejen teda výrobcem biopaliv, ale i jedných olejů, které budete postupně potkávat na trhu pod značkou Zlatá Hana. Minulý rok jsme investovali do výroby slunečnicového oleje. V Maďarsku koupili jsme firmu NT, kde vyrábíme řádově 120 000 tun jedlého oleje, bohužel teda ze slunečnice a z lokálních zdrojů, takže to se nebude týkat českých zemědělců.